Pěkné odpoledne, vážení a milí posluchači, vítám vás u pořadu s Monikou Piloni. Dneska máme 12. června 2020 po 18. hodině. Vedle mě sedí Martin Dukat. Martine? Hezký večer, vážení, hezký podvečer, aby jsme byli přesní a já vás samozřejmě zdravím. A také zdravíme Itálii a voláme Moniku. Moniko, seš na drátě? Jsem na drátě, výborně. Jsem připojená a slyším a zdravím. Ano, vítáme tě tady jako každý pátek a vážení posluchači, čekají vás informace z Itálie, nejenom z Itálie, ale hlavně z Itálie. Samozřejmě, že se v Itálii situace pomalu rozvolňuje, asi jako u nás, a vy se dozvíte, jaké jsou tam v jistých regionech počty. To všechno má Monika pro vás připravené, já jí dávám slovo. A Moniko, chtěla jsem se zeptat, my už jsme se o tom bavili několikrát, v případě, že se dostane koronavirus mezi migranty. Jak to potom vypadá? Jsou tam takové případy, prosím tě, kdybys byla tak hodná a něco nám o tom řekla? Tak vidíš, to si zrovna řekla výbornou věc na začátek, protože tady máme vlastně, nebo měli jsme včera právě případ, kdy se ukázalo v jednom vlastně zařízení pro utečence nebo migranty, že jeden pracovník, Afgánec, dostal horečku a zjistilo se teda, že má koronavirus, takže je pozitivně testovaný na koronavirus a tím pádem okamžitě se zahájila, nebo přišel příkaz samozřejmě z hygienické stanice, aby byly provedeny teda testy těm lidem, kteří tam jsou, těm migrantům. A 300 teda jich samozřejmě začalo protestovat a nechtěli si vůbec nechat udělat ty testy. Takže opravdu to byla situace úplně neskutečná. Ano. Nechápu, co tím sledují, že se nechtěli testovat, takže samozřejmě se to muselo řešit úplně složitým způsobem, museli přijet policie, karabiněry, museli přijet hasiči a samozřejmě spousta lékařů a snažili se vlastně dostat teda pod kontrolu vlastně tu rebelii těchto těch 300 migrantů, kteří se nacházejí v tomto centrum, je to u Trevíza. Stalo se to ve Venetu u Trevíza. Ale, no vidíš to, tak já jenom na okraj řeknu, že tam bydlí moje sestra, bydlí teda v Mulianu, ale tak na okraji do Trevíza je to kousíček, já nevím, 4 kilometry nebo ani ne. No, tak to je hezký, takovýhle obrovský zařízení. Taková bývalá vojenská báze, mám takovej dojem. Mm-hmm. Takže kasárny nějaký nebo něco takového. Oni většinou v těchto těch velkých počtech to bývají takový nepoužívaný kasárna, přesně tak. Ano. No, to je hezká věc, ale hlavně teda je to spousta lidí a všichni de facto jsou potenciální adepti na nakažení. To je opravdu docela vysoké číslo. A hlavně, víš, jako jak to řešit takovouhle situaci? Podle mě by se to dalo velice jednoduše. Kdyby jim člověk řekl, jako nedostanete mináš, nedostanete najíst, dokud si to nenecháte si udělat odběr. Konec konců je to jenom stěr. Takže jestli mají strach o zdraví. Oni, Bůh ví, co si myslí a bojí se, že budou někde zavření, že se nepustí ven nikdo. Ano. A teď už to eskaluje ty všechny poslední měsíce vlastně tohoto, když je teda ta pandemie, protože to bylo furt, že chtějí ven, když byla karanténa, že chtějí cigarety, protože oni samozřejmě potřebují, že jo, chudáci, který utíkají, že jo, z těch válek, který nejsou a tak dále, tak
oni musí mít, že jo, jako cigarety a hlavně to připojení, Wi-Fi a všechno, to jsou ty nejdůležitější věci, že jo, iPhone a takový. Takže je to vše potom těžký, no. No, to opravdu je těžká situace, zvláště když se na ně bere jiný metr, než vlastně na Italy, na domácí, to je tragédie. No, bohužel, samozřejmě, ty Italové jsou na tom hůř, ano. Protože ty neměli zajištěný vlastně tu denní jakoby rentu, která na ně je. Takže vlastně teplé lůžko, teda teplo, že jo, lůžko, dvakrát denně teplá strava a lékař zadarmo a okamžitě, kdežto tady v Itálii rodiny jsou bez peněz. Aha. Stát jim prakticky nikomu ještě nic neposlal, nebo někomu něco málo někde možná, ale jako ani podnikatelé, prostě ten stát tady absolutně selhal v tomto. Ten fond vlastně těch sociálních fond vlastně jako nezaměstnaných, jak už jsme o tom mluvili, tak furt se ještě čeká. Furt jsou lidi, kteří už nevědí jako co. Protože jsou bez prostředků. A teď jsme se zrovna dověděli, řekl mi to vlastně můj šéf, že Paolo Borchia, poslanec v Europarlamentu, který má na starosti ligu ve světě, takže se dozvěděl, že se připravují dokonce fiskální kontroly. Finanční úřad bude dělat kontroly, já nevím, co všechno teď v tomhletom období, kdy lidi nepracovali, neměli prakticky pomalu z čeho žít mnozí a chtějí dělat nějaký daňový kontroly. No, to je absolutně neskutečný. No vidíš, tak oni vytvoří nová pracovní místa na kontroly. To bude asi tak jediné, co jsou schopní vytvořit. Ještě než odejdeme od migrantů, vrátíme se na tohle téma. Já jsem se dočetla, že zemřelo asi, teď tady mám někde 39 migrantů ve Středozemním moři. A sice byli na lodi, zřejmě z Tuniska. Jak to vypadá? Já jsem si říkal, to asi bude špatné počasí. Nebo jim zapomněli dát plovoucí záchranné vesty, protože oni neumějí plavat. Tak co se tam vlastně stalo, prosím tě? Psali o tom, co jsem četla já teda, že nějak poslední asi... nebo včera teda ještě dali číslo jako 50 migrantů, z toho 24 jsou ženy a zbytek. Ještě 17 se našlo teda těl a hlavně jako jsou nějaký ještě lidi, kteří se teda nenašli, protože oni samozřejmě řeknou, že tam je nějaký určitý počet, takže když se tomu potom když se to tak nějak plus minus jako odhaduje, tak se odhadujou teda ještě ty nezvěstný, každopádně. Víš, co je zajímavé? Jako co na to říct, to jsou byli, každopádně tam měli být jako lidi ze subsaharské oblasti teda Afriky. Já totiž i tak jako jsem se dozvěděla o tom, že když mají nějakou nouzi na těch lodích a tak dále, tak oni první vyhazují ženský a děti, jo, a vlastně tak, aby zůstali co nejde naživu právě muži. A jak jsem už se zmínila, tak neumějí plavat, takže pakli, že tam nemají záchranné vesty, tak prostě oni se utopějí. Ano, přesně tak. Bohužel to je riziko, kterýmu právě jako Lega a Salvini, hlavně jako když byl ministrem vnitra, tak chtěl zabránit tím, že vlastně, aby vůbec tohleto cestování nelegálním způsobem přes to moře neexistovalo, protože samozřejmě, jakmile se zašle taková nějaká
myšlenka, že by teda měla být, jak jsme říkali už minule, teď možnost v této době mít nějakou práci, protože tamhle paní ministryně zemědělství chce zachránit pole a sady s tím, že chtěla dát to je strašný slovo. 600 tisíc migrantů přibližně, jo, tak samozřejmě těch lidí teď jako začíná jezdit čím dál tím víc, protože samozřejmě ten odkaz, který se tady vypustí, takové to lákadlo, ne, tak to samozřejmě do té Afriky přijde přes určitou takovou, jakoby taková ta tichá pošta, takže už tam samozřejmě nepřijde ten to, že prostě tady už ty lidi musí být. A zdarma iPhony. A ne, že přijedou teď, jo, ale stejně, jo, stejně je nejenom to pošta. Absolutně neskutečný, ano. A to je ten problém, čím víc se tady přijímá, tím víc lidí umírá na moři, protože jede, jsou v rukou samozřejmě různých překupníků, kteří samozřejmě si nechávají platit a je jim úplně jedno, co s těma lidma bude, jestli mají motor, nemají motor, jestli ta loďka je na rozpadnutí, nebo jestli ten gumovej člun je nebo není bezpečný. Ty jsou stejně akorát do určitý vzdálenosti, že jo, a takže nejsou ani schopný pořádně nějak daleko jezdit. Jím je to jedno, prostě pro ně ty lidi je zboží vlastně. No jasně, to je biznis. Tam je biznis prostě a nikomu na těch lidech nezáleží, to znamená ani ty, který potom tady čekají a dál na nich vydělávají v těch různých teda centrech, že jo, a ty různý mafiáni, že jo, který čekají na ty svoje, vlastně to se teďko zrovna o tom mluvilo taky nedávno, že vlastně ty ženy, co tam jsou, co přijíždí z Nigérie, ty už jsou dávno rozebraný a jsou to prostě prostitutky, který nebo budou dělat prostitutky, že jo, to jsou lidi prostě, tam je opravdu už všechno naplánovaný. To není, tady se nejedá o žádný prostě velký srdce a tam jde jenom o peníze ve všem, v celý týhle tý mašinerii, takže těm lidem se v té Africe a nebo jinde se pomůže opravdu jedině tím, že se jim nedovolí vůbec jako přijet a bude se snažit, jo, nějakým způsobem rozvinout školství a obchod v jejich zemích, aby si mohli vlastně vydělat, že jo, aby mohli svým způsobem žít tak jako ostatní a nemuseli podstupovat tyhle ty věci, protože stejně tady budou nějakým způsobem zotročení. To určitě. A ty ženy, ty jsou naprosto bez jakýchkoliv práv. Jsou to v podstatě jejich sexuální otrokyně, jenom se teda to nesmí říkat. Tady prostě ta pravda se vždycky zamlčuje. Ale úplně trošku jako je to o tom tématu migrantů přes Středozemní moře, ale je to něco jiného. Moniko, všimla jsi si, kolik je teďka žraloků ve Středozemním moři, že se objevily několikrát u Chorvatska, u Itálie, je v daleko větší množství. Já bych řekla, že oni mají skutečně víc potravy, o kterou se nemusí snažit a že ten nárůst těch žraloků ve Středozemním moři vůbec nebude zanedbatelný. Tak to je moje prognóza. Když žraloků, tak těch jsem se bála vždycky a měla a je fakt teda, že i kdy to bylo před dvouma rokama jsem byla na dovolený 3 dny nebo 4 dny s kamarádkou v Benátkách na Lidu. Jako schodili jsme se tam teda koupat na Lido. Lido di Venecia. Odjeli, tak, ano. A když jsme odjeli, tak hned druhý den kousek od toho místa tam našli
tam na lodičce rybáři a natočili to přímo před tím, prostě mm-hmm. před tou pláží žraloka. Mm-hmm. No vidíš takže to. Já na ně mám jakoby, já mám velký respekt, takže já i když jsem ve vodě po kolena, tak pátram po ploutvi přibližující se. Aha. Takový, jako v čelistech. No to už, ale to bylo vždycky. Jo, jako to je takový instinkt. No, nebudu říkat fobii, že jo, ale jako instinkt prostě nebo půd sebezáchovy, já ho mám hodně velký. Moniko, to by si musela být učitelka, protože v tom Jadranu, co já vím, tak vždycky jako oni byli vybíraví a šli po učitelkách českých. Jo, tak, no. No a ono se to nezná, ale v tom Jadranu je jako hafo těch žraloků. Velkých ryb. Tam jsou, no. Ne, tam jsou žraloci ve prostřed, že jo. Ano, no, ale tenhle ten si připlaval až k Benátkám. No, u Sicílie tam jsou furt, tam jsou žraloci bílí a u Messíny tam jsou většině vidět, to už jsem viděla tolik reportáží a u Říma a jinde, tam je ta verdeska, se tomu říká, tomu typu žraloku, žralok modrý možná by to mohl být, ale jako žraloku je tady hodně a mně se teda asi začalo víc líbit na jezeře. Ano. Ano, je to bezpečnější. A tak to je jenom taková informace pro všechny, kteří pojedou k Jadranu, jako neplavejte moc daleko. Já jsem teda vždycky, já se považuji za docela dobrýho plavce a plavala jsem opravdu tak jako daleko od břehu a Vladimír, ten jako poč už zpátky je to a pak jsem vám pocítila, tam byla tak už fakt velká hloubka, velký lodě tam byly, tak najednou jsem prostě se obrátila a měla jsem nepříjemný pocit a byla jsem ráda, že jsem doplavala. Ale to nechci narušovat ty informace, které tady máš. Ještě jsem se chtěla zeptat, vrátíme se k těm migrantům, ať to doděláme to téma, prosím tě. A co Lampedusa, jak to vypadá na Lampeduse a neziskovkařský lodě, ještě kdyby si něco o tom řekla. Ano, přesně tak. No, Lampedusa v plamenech, že jo, titulky týdne, jsou tam, jako je to, na tom ostrově Lampedusa tam se nahromadilo tolik těch různých, jakoby vraků, nebo vůbec těch lodiček a pramiček, a jak ty z toho Tunisu přijíždějí autonomně sami, ano. Protože z toho Tunisu se to dá. Tak to byla vlastně, to byl scénář a bylo to svědectví takový, kolik vlastně je těch příjezdů autonomních, to ještě ani teďkon nejezdili ty neziskovky, že jo, chvíli. Takže a lidi na té Lampeduze toho mají opravdu už dost, protože samozřejmě tyhle ty ani co přijedou, zaprvé se už neví ani kam je dát, kam je rozvíst, nechovají se právě ukázkově, teď všichni jsou zavřený doma, karantény a tyhle ty si trajdají všude možně, protože nějaká karanténa vůbec nezajímá. No, jasně. Takže ty lidi toho mají opravdu dost, takže samozřejmě se mluvilo o tom, že to asi zřejmě zapálil někdo z těch místních lidí, který už opravdu nevědí, jakým způsobem se mají domoci svých práv na bezpečný žití a to je... co na to dál říct, to je prostě, oni jsou svým způsobem tak, jak bych to řekla, jsou nejvíc vystavený tomu, že jo, v podstatě. No, už nevědí prostě co by, už nevědí jak. Ale to je zajímavá otázka tady to, protože těch příjezdů, my jsme o nich mluvili individuálních do Itálie, teda na Lampedusu, na nejbližší místo, je strašně moc a vlastně všichni tam nechávají odpad. Ano. To je velice neekologický. Tam prostě musí být opravdu kvanta nějakého materiálu, všeho možného gumy nebo nevím, nebo plechu. Takže Lampedusa se asi brzy změní na obrovské smetiště. Je to neskutečný, protože již v roce 2016
A to jsem si myslela, že horší už to být nemůže. To si myslím každý rok, že to horší být nemůže. Ale furt se to nějak daří být horší. No nicméně v roce 2016, když jsem viděla, co se na té Lampeduze děje, já jsem vždycky tak nějak chtěla jako se tam i jet podívat, protože jsem viděla tak krásný záběry na ten ostrov, na ten turismus, co tam bujel v těch minulých letech. Ale jako kdo tam dneska vlastně pojede, že jo, na tu Lampeduzu, když víte, že tam vlastně ten ostrov není zas tak velký a jich je tam tak strašně moc. Nehleděte na to vlastně to zničení, že jo, pobřeží a hlavně, že tam udělali nějaký pomník takovej divnej, jakoby takovou by bránu, že jo, to už lidi taky místní právě to zabalili, že jo, aby už ukázali, že fakt jako to není žádná brána do Evropy a že už prostě s tím nechtějí mít nic společného. Takže je to problém, no. A teď samozřejmě toho lepší nebude, protože už vyjela nedisková loď Sea Watch 3, vyjela 6. před vyjela na lov zase do oblasti před libýskými břehy a prakticky tato loď byla tato loď byla asi 3 měsíce zakotvená v Messíně, tak vyjela. Já jsem sledovala trošku ty jejich sociální sítě, takže v 5 hodin před hodinkou a půl ani ne, jsem se dívala, jak tam dávali novej post, teda, že tam koukají na zatažený nebe a píšou, že se připravujou, kdyby bylo potřeba zasáhnout, že se blíží teda špatný počasí a tak dále. A udělala jsem samozřejmě print screen zase mapy, kterou jsem si vyhledala, takže tam je takový příšerný křižování vyloženě tý jejich trasy, jak tam loví zprava doleva, jak tam jezdí před celým tím, před tím Tripolisem. A zatím teda nemám zprávu, jestli někoho vylovili nebo ne, ale je to opravdu hodně špatně. Je to hodně špatně, protože samozřejmě zpráva o tom, že oni tam jsou, se určitě už rozletěla a bude na tom chtít samozřejmě vydělat zase nějaký pašerák s lidma. Ale v Libii teď je opravdu situace vyhrocená, tam to se bojuje se tam a hrozí to skutečně velkým konfliktem, protože jsme se dozvěděli od doktora Ivana Davida informace o tom, že byly přivezeny tureckými loďmi do Libie tanky, a samozřejmě munice a tak dále. A přestože v rámci akce Irini by měly lodě Evropské unie hlídat, aby žádný, tam má být embargo na dovoz zbraní do Libie, tak prostě oni se obrátí záda, dělají, že nic nevidějí. A nehledě na to, že Erdogan je zákeřný, takže využívá různé kličky a tak dále, tak dováží tam prostě zbraně, dováží tam džihadisty. A teďka ve vztahu k těm migrantům to vypadá asi tak, že asi tam zřejmě budou, samozřejmě migranti tam budou, ale nebude to těžká situace uzavřít nějakou dohodu, de facto není s kým. Buď to teda s Haftárem, který má teď asi jiné starosti, kdy uzavřeli novou jakousi dohodu s Egyptem, s Řeckem, s Francií právě ve vztahu k tomu, že budou bránit Libii proti Turecku a de facto i proti Evropské unii, která podporuje Turecko, protože v Turecku má Evropská unie svoje ekonomický a nejenom ekonomický zájmy. Tak ano, jako, jak to tam bude řešený, asi nikdo neví. No, nicméně ti migranti budou vystaveni válečné vřavě. Budou. A je to velký problém. Tam jsou už i tanky vlastně na egyptských hranicích. Ano. Tam je to všechno obšancovaný, já jsem na to koukala, čtu taky samozřejmě zprávy, který podává výborně
pan doktor David na svojí sociální sítě, na Facebook, kde to teda výborně všechno je i teda i s obrázkama, aby si to lidi uměli trošku představit. Takže já jsem se dívala dokonce i na ty lodě, jak sledují ty neziskovky, ale tam jako z toho programu, co mám já, tam samozřejmě nepoznám nic, ale na toho Tripolisu a všude tam jako z toho Turecka jezdí strašně moc lodí. Ano. Tam je takových nákladních lodí hrozně moc jezdí a pravidelně a různě. A nebo se tam ještě jezdí do jiného tureckého přístavu a z toho tureckého přístavu vlastně zase jezdí do toho Tripolisu, takže vy tam vlastně nepoznáte, jestli z toho jednoho do toho druhého něco převezou anebo ne. Je to opravdu je to teda dost. Říkala jsem si, jak vidí to teda kontrolujou anebo nekontrolujou a proč tolik lodí může přijíždět neustále. To docela jako. Víš, oni je prostě nehlídají a Řekové, kteří zachytili nějaké lodě a požádali Evropskou unii, aby jim pomohla, tak na to síly nejsou. My se dočteme, že naše jednotky jsou vyslané do Mali, že tam teda chrání zájmy Francie a francouzských banksterů. Ale na to, aby pomohli tady v rámci Evropské unie, na evropském vlastně kontinentu, aby pomohli členu NATO v takovýchto záležitostech, kdy napadá další člen NATO, tak tady vůbec nereagují, to je nezajímá. To je právě takový to pokrytectví, kdy ta Evropská unie si hraje na to, jak si na něco hraje, ale neumí řešit, že de facto jsou nekompetentní ty lidé v vedení Evropské unie k tomu, aby cokoliv vyřešili. Dokážou dělat nesmysly nebo řešit naprostý blbiny, ale podstatné věci prostě na to nemají. Tady selhávají. To bylo vidět i v celém COVID-19 přístupu k zemím, které byly nakažené, třeba právě Itálie. No nakonec i vedení vláda v Itálii je de facto obrazem toho, jak to vypadá i teda v té Evropské unii. A prosím tě, italská vláda selhala. To jako, kompletně, co si budeme povídat, to selhali. Jsou nějaké pokusy, třeba ty jsi nějak zmiňovala Bergamo, že tam došlo vlastně k tomu, že se tam mělo vyšetřit, jestli Conte nebo jak se zachoval v té době, jak selhali. Uh-huh. Je tam něco nového? No tak co se týče Lombardie jako takový, tak to už teda trvá přes měsíc, možná díl, kdy teda se snaží, samozřejmě bylo vidět, že něco není dobře a právě se mluvilo o tom, že se tam měla udělat už dřív vlastně, když se udělalo to Codogno a ta červená zóna, že jo, celá ta oblast vlastně uzavřená, takže se to mělo udělat ještě i v jedné oblasti v Bergamu, oblasti Bergamo a neudělalo se to. Takže samozřejmě Conte to se snažil, teda ta dnešní vláda se to snažila hodit na krajského prezidenta a na vlastně orgány toho kraje jako takového. To se snažili velice, velice urputile, tak nakonec se to teda dostalo tam k soudu v Bergamu, kde teda soudkyně potvrdila to, že příkaz k uzavření vlastně zóny byl v kompetencích státu a ne kraje. Ano. A oni měli vydat ten příkaz, načež teda se okamžitě jedna z té vládní složky, že jo, pět hvězd, začala šíleným způsobem navážet teda do té soudkyně a chtěli dokonce a psali všude možně v médiích a
aby vlastně ta vyšší soudní rada, aby jako tu soudkyni teda nějakým způsobem vyšetřovala. Ano. Dokonce to chtěli úplně ještě obrátit, takže je to ještě dále v šetření, uvidíme ještě, co zítra bude za zprávy, protože ono samozřejmě ty definitivní zprávy přijdou později, až se to tak nějak víc ukončí, ale tohle to je ten průběh a je to průběh vyloženě nestoudný. Ta vláda opravdu, dnešní vláda Itálie opravdu je tak strašně neskutečně nekompetentní. Já nenacházím slov. Vidíš, jak já prostě nemůžu najít ani slova na to. Jo? A samozřejmě nebudu používat žádný nadávky, protože to se nesluší. Nicméně ale to chování všichni, jak se asi člověk cítí, když teda o tom mluví. Jo? Když to ještě užíváš na vlastní kůži. Přesně tak, ty emoce jsou tam velmi silné. No a teď samozřejmě, jestli teda ti nevadí... Ne, já čekám na to. abych na to nezapomněla, jedna věc, to mě úplně neskutečným způsobem teda... To, jako fakt jsem zase zůstala před tím počítačem prostě takhle jako s tou sanicí, která mi spadla na zem úplně. Jo, když jsem teda sledovala jednání v parlamentu a najednou prostě přišel moment, teda, kdy se tam postavila Laura Boldrini a začala tam vyprávět o tom, že chce tímto na tomto místě, že je to dokonce povinnost to říct na tomto místě, vzpomenout na toho Floyda, ano. S tím, že tam potom dál pronášela nějaký takový ty řeči, kdy se teda cítí diskriminovaná a blíž jako žena a já nevím, blízko všech možných různých, ale nejhorší jako byl ten konec, kdy ona nakonec si v té sněmovně klekla na koleno za Floyda. Ale to jsou takový prázdný floskule, tohle, co pronáší. A samozřejmě s ní ještě kolegové jako socani, že jo, jsou z demokratické strany, tak teď tam vidíte prostě tu instituci, kde se teda má jako něco dělat a teď oni tam klečí prostě tímto způsobem, což je teda absolutně, pro mě je to nepochopitelné. Teď tady třeba, teď jsme mluvili o té neziskovkové lodi Sea Watch, která že, mimo jiné den předtím toho 5.6. tak ještě v přístavu, než vyjeli, tak vyvěsila plakát nebo transparent, nebo jak tomu říct, že cítí, jako, že jsou proti rasismu a za Floyda, já nevím, co všechno. Jo. Takže to je úplně neskutečný. A musím ti říct teda, že to, co se děje v těchto dnech, tento obraz necivilizovanosti vůbec. Je to když tak? Se teda budeme, když třeba vezmu v potaz ty následky a důsledky těch věcí, co se staly právě, když už jsem teda začala s tím Floydem v Americe a to, co tady nám předváděli v různých evropských městech, demonstranti, ale i třeba politici, anebo i ze státní zaměstnanci. To má být demokracie. Boří se sochy po vzoru islámských teroristů. No, to je takový západní Majdan, co vlastně tady z toho všechno, a podle mě to bylo připravený, Moniko. A jinak samozřejmě nevím. Samozřejmě organizovaný. 100%. Nevím, jestli jsi to neviděla. Naši čeští policisté demonstrovali, viděla jsi to? Oni to vyloučili, že by byl udušen Floyd tím, že by mu klečeli na tom krku tak, jak on ležel, že je to vyloučené.
Takže ano. On zemřel na něco jiného, samozřejmě. To bylo všechno, jenom to je poprask, jenom vyvolaný všechno, jo, aby tam byla nějaká revoluce. Vždyť už teď v Seattlu tam došlo k autonomní zóně, Seattle se to jmenuje, a je to vlastně jakýsi pokus na o určité autonomní území, které nebude pod vládou Spojených států. To jako tam se to skutečně vyhrocuje nesmírně, a tady v Evropě, jak hlupáci všichni, tady ti, kteří jsou na vedoucích místech, vlády a podobně, tak většinou, co já vidím teda na tom západě, jo, u nás no. Ještě snad tam, kde je zdravý rozum, tak trochu prostě jsou zpátky, ale tohle to je šílenství. Přece jenom jim to přijde trošku, že by to bylo k smíchu, kdyby se někde klekali, ano. Že? Ano, ono je to tak, že je to k smíchu, kdyby to nebylo k pláči. Ano, přesně tak. No a teď si vem, jak se jako to mě docela, protože já mám ráda umění. I tu Itálii mám ráda, nebo jsem začal sledovat už dávno, i díky umění. A tady se ničí ve jménu ideologické nezávisti, hulváctví a ignorance. Sochy a odkazy vlastně a vůbec historie. Když to tak sleduji, do čeho se ten svět řídí, tak si často vzpomenu právě na román George Orwella 1984 a musím říct, že se mi to celé jeví jako jakási predikce, ten jeho román. Děj poslední doby je zahrnut speciálně v této pasáži. Já jsem si to tady připravila, protože to jsem opravdu hned viděla právě ten text v tom, právě jak začaly ty sochy, že jo, tak tohle to se mě vybavilo. Mm-hmm. A to bych ráda řekla, tenhle ten úryvek krátký. Všechny záznamy byly zničeny nebo sfalšovány. Všechny knihy byly přepsány, každý obraz přemalován, každá socha, ulice, budova přejmenovány, každé datum změněno, a tenhle proces pokračuje den za dnem, minutu za minutou. Dějiny se zastavily, neexistuje nic kromě nekonečné přítomnosti, v níž má strana s velkým S vždycky pravdu. A když jsem viděla, jak strhli tu sochu toho Kolomba, že jo, tak prostě opravdu to přepisování, ta negace těch dějin a všeho, to je absolutně neskutečné. On to měl napsat, jako ne když o tom mluvil, jako jak jsem to četla, že se to stalo, ale že se to stane. Jo, protože byl to vizionář. To jako věštectví, přesně. A osobně. A dokonce si osobně myslím, že i na určité věci, které se dějí, by ani Orwell nepřišel. A právě k této pasáži Orwellova románu, to přepisování, přejmenování, jo, se právě váže, poutají další události, jako například právě třeba to si stoprocentně viděla, stažení ze streamingu film Jich proti severu. Ano. Který byl označen za rasistický. Bože, to si nikdo nepamatuje, že v něm dostala jako úplně prvního Oscara právě Afroameričanka. Teď to je naprostý úspěch a ne rasismus v té době. To byl takový jakoby zlom, dá se říct dokonce, že jo? No, přešla do Evropy, tady třeba ve Švýcarsku stáhli z jednoho řetězce sladkosti. Jsou podobné našim indiánkům, tak uvidíme, jako co indiáni teda... Jestli to naše přežijou, indiáni. No, indiánky. Akorát, že teda v italštině se jmenují Moretti, takže abych vysvětla Moretto. Samozřejmě v Itálii je strašně moc synonymů, že jo? Takže Moretto může být brunet, Moretto může být taky člověk se snědou pletí, a tady v tomhle tom o to šlo. Tím pádem Moretti jsou rasistické. Ano. A nesmí se tak jmenovat, protože jinak je tam nebudou prodávat. Jo?
Takže dopadli jsme takhle, takže teď si vem, že v Itálii máme pivo, který se jmenuje Moretti, protože Moretti je příjmení toho pána jednoho. Ano. Máme tady různý názvy Montenegro, že jo? Takže to máme Černá hora, že jo? Ten název třeba likéru, ale nejenom likéru, samozřejmě se to jmenuje po Černý hoře, tak uvidíme, jestli teda se nebude jmenovat třeba jinak Bílá ta hora za chvíli. Máme tady Negrelli, že jo? To je taky příjmení a zase koktejl Negretti, že jo? A takový různý věci, které nikomu nikdy nevadily. Nikdo proti tomu nic neměl. A jako, co to je? No. To je prostě, to tady svět se zbláznil. Asi jo. Vem si takový pavouk, který se jmenuje Černá vdova. Asi ho budou muset přejmenovat. A konec konců u nás tady je těch hor černých taky několik. To si vůbec tady lidé nedokáží představit, že to totiž může přijít i sem a bude se přejmenovávat Černá hora v Šumavě, v Harachově, no asi těch hor takhle bude víc. Ono to bude tak, že dokonce se zakáže i říkat Černá. Ano, už nebude černá. Přejmenují černou barvou na úplně jiný název. Ono je... A to je právě problém, že ona totiž existují, já řeknu třeba, ono toho existuje hodně různě, že jo, ale teď, co se týče diskriminace, tak máš negativní diskriminaci, že jo, kdy teda účelově prostě vyloženě jdeš a diskriminuješ, ale pak máš pozitivní diskriminaci, kdy se připadá ještě horší, ta ano, pozitivní horší. Diskriminace než ta negativní, jo. Protože to opravdu právě z té pozitivní diskriminace se tady z toho rostou právě tyhle ty věci, kdy teda ten dotyčnej, přiblblej, bílej, chce se ukázat před tím, který teda od někud přijel, že je všechno jinak a přitom ten druhej, je mu to úplně jedno. No. Ano, je to tak, to je skutečně ta diskriminace, to je de facto rasismus na ruby. Ale Moniko, diskriminace my tady všichni známe, samozřejmě to s tím začal Havel, nicméně já musím říct, že společnost má být občanská a všichni mají mít stejná práva. Padni komu padni, tak by to mělo být. A já jsem tě chtěla požádat, protože utíká nám čas a lidé čekají právě na informace z těch různých regionů, jak to tam vypadá u vás, kdybys byla tak moc hodná a podívala se na ty poslední čísla, která by tam měla být teď. Jestli už to tam dali, tady jestli u mě, to tam bude. Já jsem se nedívala. Já vím, že vždycky po té 6. hodině by tam mělo být. Tak už to tady máme. Se tady nemám tabulku. Jo, tady 12. a už to tady mám, už mám tady všechny data. No, takže co se týče teda podle regionů, aby to bylo tak aby si lidi uměli víc představit, co se týče regionu teda, tak tady máme aktuálně pozitivní lidi, takže v Lombardích je 17 024, v Piemonte 2897, v Emilii Romagna jich je 1817, ve Venutu 849, 510 v Toskánsku, 249 v Ligurii, 2222 Lazio, to je kde je Řím. Ano, to znají lidi z fotbalu. 750 Marke, 346 Kampánie, 439 Apulie, 68 Trentino, Alto Adige, Sicílie 841, 108 Friuli, Venezia, Giulia, 528 Abruzzo, 101 u Bolzana a 24 Umbrie a 42 v Sardínii. Takhle teď před těma dovolenejma hodně lidí se mě právě ptalo, do jakého kraje jet, nejet, protože přece jenom mnozí opravdu ty Itálii si nenechají, nechtějí si nechat ujít ani tento rok, takže takhle to vypadá. Samozřejmě je tam furt ten takovej ten vzorec, jako že to samozřejmě snižuje, ale jak to dopadne s těma otevřenýma hranicema. Teď jsme tady měli
třeba docela aktuální věc, kdy teda se vracela z Moldávie, se říká Moldávie. Ta paní, která tady pečuje o jednu důchodkyni, která byla v Moldávii celou dobu, co byla tato pandemie, teď se vrátila a zjistilo se, že je teda nakažená, takže se hledali těch dalších 12 lidí, co jelo s ní, asi přijeli nějakým tím mikrobusem, jak jezdí. A právě se mluvilo o tom teda, jak to bude teda, co se týče toho turismu a tak dále. No. Já bych jenom k tomu dodal, že paní doktorka Peková, která byla taky hostem Svobodného rádia, tak doporučuje lidem, aby tenhle ten rok si tu dovolenou v zahraničí odpustili, protože přece jenom ta situace ještě není plně pod kontrolou a tady vidíme na tom případu, když se potom ten člověk nakazí, tak musí prostě se dohledat všichni ti lidé, kteří se s ním setkali, je to skutečně práce a stres navíc, takže já bych předtím jako tak varoval a myslím si, že by měli lidé spíš být doma a podpořit naši ekonomiku, než za každou cenu cestovat do zahraničí, protože jsou tak zvyklí. Je to pravda, každých 24 hodin se tady ukazují akorát ještě čísla, že furt teda jsou noví teda nakažení, ale třeba teď na to posledních 24 hodin 56 lidí zemřelo a 393 jsou noví nakažení, z nichž teda 272 v té Lombardii, kde to je bohužel teda furt jakoby nejvyšší. A samozřejmě je potřeba se vrátit do života, ale opravdu vždycky vidím, že tady lidi v mém okolí dodržou opravdu tak nějak ten standard, že teda normálně se jako pohybujou, jakmile teda jdou mezi lidi, tak si nasadí, jakmile se přibližou k tobě lidi, tak si nasadí tu roušku. Byla jsem na poště, že jo, takže na poště jsem byla s rouškou. Když jsem vyšla na náměstí, nikdo nebyl, takže jsem si ji sundala. Jo, už prostě vyloženě s rozumem. No. Je to sice nepříjemné, hodně nepříjemné, když je teplo, ale nedá se nic dělat. Mě to taky zdravně vadí. Vadí mi to a občas, dokonce dneska jsem fakt šla jsem do krámu, zapomněla jsem, jenom vidím, říkám, Ježišmarja, teď já nemám roušku, to bylo jenom takhle, chtěla jsem jednu věc, jo, kterou jsem potřebovala. A naštěstí teda tu roušku mám pořád u sebe, že jo, takže říkala, tak a rychle fofrem se jí dala na pusu, na nos, jo. A protože je to takové, člověk musí být solidární s těmi ostatními. Moniko, mi řekni. Je to přesně o tom. Prosím tě, jak to vypadá ve Venetu? To je docela takový region, který je hodně blízko k nám, 800 kilometrů, možná u někoho ještě méně. To znamená, že je hodně navštěvovaný. A jak to vypadá přímo, jestli se můžeš podívat, kolik tam bylo lidí nakažených za těch 24 hodin nově nakažených? Nově zjištěných. Koukám tady z tohohle toho portálu. Na těch nově zjištěných v tom Venetu Emilia Romagna 33, kde pak to máme. Vidím, že by to tady dneska ukazuje nějak úplně jinak. Ano. Najela jsem si na inovace. Portál, který jsem si nežel vždycky. No. Ne, oni inovují. Ukazuje mi to teda, že kompletně nakažených od začátku je teda v celé Itálii 236 305, což je, tak to číslo jsme neřekli a pak jsme řekli teda, že celý Itálie je 393. V tom Venetu je málo, protože většina je vlastně v té Lombardii. My tady máme čísla okolo opravdu desítky lidí, jo, jako ale Moniko, který jsou nově nakažený. Když jsme se bavili o tom Trevízu, tak Trevízo je provincie Veneto.
a tam vlastně je ten, to zařízení pro ty migranty. Ten Pakistánec, no, s těma migrantama. Takže tam to hrozí, že tam bude nějaké takové ohnisko. Oni říkají, že to jsou vždycky taková určitá lokalizovaná ohniska. Ano. U nás je to taky, u nás na dole Darkov tam snad bylo asi 460 lidí pozitivně testovaných za celou tu dobu tady. Takže to jsou docela už vysoká čísla. A tady 300, bavili jsme se o tom, že v tom detenčním zařízení je 300 lidí. To znamená, tam všichni jsou potenciálně. Tam, přesně tak, a proto taky právě je potřeba teď to znova sledovat vyloženě. Já už jsem si to tady dala poznámku hned, jak jsem zjistila tuto zprávu včera o tom, protože jsem si říkala, to je vždycky taková jakoby puštěná bomba jako nálož, že jo, když se najde nějaká nákaza v těchto zařízeních, protože samozřejmě tam je tam je to koncentrované a oni hlavně sami nejsou schopní a nechtějí nějakým způsobem právě dodržovat ty nařízení. Ano, ano, to je jasný. Takže tam je to opravdu vyloženě nebezpečné. Mm-hmm. No a Treviso je asi 40 kilometrů od moře, jenom tak jako pro informaci. 40 zhruba. Ano. Tím vektorem, kdyby se mířilo k moři, tak asi tak. V každém případě... Už to na mě vyskočilo, takže dneska se nikdo novej nenakazil, jo? Mm-hmm. No tak to je výborný. Budeme... Jako, protože to jsem říkala, že jsem na tu zprávu s tím nakaženým Pakistancem, to je ze včerejška. Jasně, jo? Jasně. Takže dneska zero kontáži píšou. Mm-hmm. Jo. Tak to je důležitý. To jsme měli štěstí, že se nedostal do dnešní statistiky, že už je to teda 48 hodin, to je výborný. Tak budeme vás, vážení posluchači, určitě informovat o tom, jaké jsou ty stavy. A Moniko, ty máš kontakt se svými příznivci, tak ať se napíšou, které oblasti je nejvíce zajímají, aby jsme jim to mohli takhle připravit a aby tedy měli eventuálně pro turistický ruch a abychom to teda, abychom vás informovali o stavu, který tam je těch nově vlastně nalezených ohnisek a nebo pozitivních případů. Asi tak. Takže Indiánky jsme probrali. U nás zatím jsou. A Moniko, ještě jsem se chtěla zeptat, prosím tě, i papež, nevíš o tom, on se měl vyjádřit, že lidské životy jsou přednější než ekonomika, což jako asi já to taky vidím, nicméně jíst se musí a i ta ekonomika je tady o tom. Jestli, a navíc ještě tady mám jednu informaci od primáře, nějaké nemocnice, ten primář se jmenuje Sergio Cesarati. Ne, počkej, abych neříkala nějaký... Ne, já se dívám na staré informace. To je, on se jmenuje jinak. Já to musím najít. No, tak já to mám na jiném papíře. Tak jestli o tom něco víš, já vím, o koho to je, čeká to, myslím, že se jmenuje, nebo tak, ale ono právě tady se vyjadřuje taková spousta těch různých primářů a virologů, že možná tenhle ten tak nějak jedinej a ještě ten, který teda pracuje s plazmou, se mi zdá tak jako trošku věrohodnej, ale nicméně on právě jako je z toho názoru taky, že když se to teda jako nějakým způsobem zvrhne, takže se všechno zase znova zavře. Ano. Nicméně já doufám, že bude mít pravdu paní doktorka Peková, a protože jestli si pamatuješ, minule jsme se loučili s tím, že se dělala, byl ten týden, se probírala právě různý dekrety, co se týče tady školy. Ano, tak ano. Tady v Itálii škola se ještě nerozeběhla vůbec. Takže uvidíme na podzim, jako chtějí dělat dětem nějaký
kutlo, nějaký kotce z plexiglasu, prostě. Ano. On je neskutečný, opravdu hrozný. A bohužel jako tyhle ty věci ta majorita vlastně vládní pět hvězd a socani a celou takovou levicí italskou to prostě to přehlasovali, takže by to měl být jakoby, dá se říct, skoro zákon. A takže co se týče školství, tak tady v Itálii je to opravdu katastrofa. A právě, když ti jsem právě řekla, že doufám, že budu mít teda pravdu paní doktorka Peková, že to všechno zmizí, tak místo, aby se dali peníze tady rodinám a lidem, kteří nemají pomalu co jíst, protože samozřejmě spousta obchodů nebo různých prací se ani ještě nerozeběhlo, protože se vyplatí víc to nechat zavřený než otevřený. Takže samozřejmě se ztratilo i spousta pracovních míst a nejsou tady žádný prostředky a vůbec pomoc z toho státu. My jako Lega jsme navrhovali hodně různých opatření, které by mohly pomoct, všechno nic, jako vůbec tato vláda prepotentní, prostě vyloženě, tak škodlivá vláda v Itálii snad nikdy nebyla vyloženě proti lidem, proti svým lidem. Takže je to velký problém. Utratí se za plexiglas a nedají se peníze lidem, aby se mohli najíst. Ale i ten paradox, tady se má legalizovat 600 tisíc migrantů a přitom lidé jsou nezaměstnaní a ta nezaměstnanost je v Itálii hodně vysoká, no. Normálně, natož teďka. To znamená, že tady jsou takové rezervy. Co se týče těch 600 tisíc, promiň, že jsem ti do toho skočila, protože to je důležitá informace, máme málo času a já už se těším na to, na dalšího vašeho hosta, až si ho poslechnu. Máš minutu, je to na tobě. Ano, takže je to na mě. Takže to ministryně zemědělství Belanová, ta by se ta si přála nějakých těch 600 tisíc, který teda plus minus by někde tady měli běhat jako jo, migrantů. Jenomže oni o tu práci z těch 600 tisíc se přihlásilo 9500, jo, takže kde to jsme? Takže jako je to všechno jenom fraška, co se týče těch imigrantů. 75% jsou sběrači Italové, který chodí sbírat i za úplně minimální peníze, jenom aby se aspoň něco nějak uživili. Je to naprostá katastrofa a to školství, o kterém jsi mluvila, no tak to je úplně... Mně to přijde, že ta vláda prostě, to je jako po nás potopa, to už prostě fakt konec, kam to chtějí dovést, šílený. No hele, bojujeme, já se doufám, že ten podzim přinese něco, protože to budou konečně teda už ty odložený regionální volby, že jo, 6 krajů a třeba se stane zázrak a bude se volit vůbec. Už jako to opravdu to dál takhle nejde. Lidem opravdu už dochází úplně všechno. Co a jak dojdou lidem peníze, tak tam už přestávají být laxní. Tak doufejme, že to tak jako bude. Jinak Moniko, já jsem ti chtěla ještě na závěr poblahopřát k tvému diplomu, protože ty jsi ukončila roční studium na také politické škole, takže velká gratulace ze studia Kladno a vůbec ze Svobodného rádia. Jinak já se s tebou musím rozloučit, bohužel musíme to předat, už tam čeká Vladimír a vážení posluchači, uslyšíte doktora Ivana Davida, europoslance. Jemu moc děkujeme všichni za informace, které poskytuje. Přeji vám příjemný poslech dalšího pořadu. Moniko, tobě děkuju moc krát, Martine, tobě taky. Mějte se fajn a brzy se uslyšíme, respektive za týden v 18.00. Já bych se chtěl taky rozloučit. Děkuju všem za pozornost a zdravím všechny posluchače na Facebooku a YouTube. Naslyšenou. Naslyšenou. Naslyšenou.